Střeha si oděná, krví vyplacená, soustavně ničená. Vítejte na Svobodném rádiu. Země má ze studia Itálie vás zdraví. Od Boha svěcená. Zpravodajské pilulky z celého světa. Zkušená, Monika Piloni. Cizáky koupená. Země má jediná. Panstvu zaprodaná. Kuplířům vydaná. Zlaťákům upsaná. Je země má jediná. Prodali vodu, veškerý nerosty, dálnice, půdu, louky i cesty. Farmáři pod cenou prodávaj prasata a kníže staví si baráky ze zlata. Razy a zloději, úplatná justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a taškáři, tahle ta směsice, žene nás do zkázy, národe, probuď se. Herci a taškáři, tahle ta směsice, žene nás do zkázy, národe, probuď se! Tohoto roku. Takže další velmi zajímavá scéna. Roman Fritz je místopředseda Konfederace Koruny Polské. V jejím čele stojí Grzegorz Braun. S Romanem jsme udělali takový menší rozhovor v češtině. Naprosto úžasný člověk, opravdu teda musím říct. Mluví česky a slovensky velmi dobře. A vy se dozvíte, já jsem se ho i zeptala, proč, nebo jak je to možné, že takhle dobře mluví. Na tu otázku samozřejmě dostanete odpověď v tom rozhovoru. A po hudební přestávce se budeme věnovat tématu invaze nelegálních migrantů do Itálie, tedy i do Evropy. Opravdu, vážení přátelé, posluchači, toto je řízená invaze, toto je, jak prohlásil i Matteo Salvini, válečný akt, protože když na vás jede 120 plavidel během několika hodin, jednoho dne, tak to už není jakýsi pokus o nelegální vstup migrantů na cizí území. Toto je prostě válečné tažení. My to tak opravdu s lidma, tady, se kterými jsem mluvila v Itálii, my to takto považujeme. Dokonce se o tom zmínilo spousta lidí, kteří na té Lampeduze žijí, nebo kteří tam byli, když vlastně viděli na tom horizontu ty plavidla, jak se to na ně valí a vůbec, co se tam dělo na těch místech, kde se vyloďovali, naprostá šílenost. Takže opravdu to si nenechte ujít, tam budou informace nové, bude tam informace i od neteře Marine Le Pen, která přiletěla na Lampeduzu, která tam samozřejmě se k tomu i vyjádřila. A další a další a další. Takže vám přeji všem pěkný poslech.
A nyní tedy ta slíbená reportáž ze Slovenska, z Bratislavy, kde se konal 1.9. Open Day, den otevřených dveří na Národní radě, a bylo tam spousta politiků a veřejnosti. Takže já jsem se dostala na Slovensko, kde máme europoslance, předsedu republiky Milana Uhríka. Chci se zeptat, jaká jsou silná témata předvolební kampaně nebo volební kampaně? Asi najsilnejšia téma volebnej kampane, to v finále tých posledných 4 týždňov, je urobiť poriadok v štáte, lebo všetci vidíme, čo sa na Slovensku teda deje, ale podobné je to samozrejme v celej Európe. Ako nám vládnu hlupáci, ako nám vládnu totálni amatéri, sme svedkami rozkladov štátov v tom najelementárnejšom slova zmysle. Rozpadajú sa štátne inštitúcie, zaplávajú nás imigranti, Slovensko, Česko, skrátka všetky krajiny, a toto potrebujeme zastaviť. Takže toto je taká hlavná vízia pre nás, urobiť poriadok v štáte, a hlavne potom druhá vec po tej materiálnej stránke, dopriať ľuďom konečne európske platy. Nepreberať z tej únie len tie nezmysly, všetky tie kvóty, LGBT agendu, hmyz a podobné nezmysly, ale konečne prebrať aj tú jednu vec, aby tí Slováci, Česi mali aspoň tie priemerné európske platy a nielen tie európske ceny. To je velice důležité, toto je naše stejné téma, a musím říct teda za Češku, že Češi velice fandí Slovensku, aby opravdu nastala ta změna k lepšímu, protože bohužel jsme na stejné lodi a plácáme se v takovém neskutečném světě, v takové té realitě, která opravdu vypadá, jako že by vyšla z filmu z nějakého science fiction, takže je ještě nějaká další věc, kterou byste chtěl říci? Určitě ano, určitě ano. Všetkým chcem v prvom rade odkázať, aby nerezignovali na politiku, lebo to je to najhoršie, čo človek môže spraviť, že sa na to proste vykašle, že zostane sedieť doma a nepôjde voliť. To je jedno, či v Česku alebo na Slovensku, lebo presne to si tí mocipáni, tie bruselské elity, tie globálne elity želajú, aby sme sa na to vykašľali, aby sme len chodili do roboty, platili úvery, platili hypotéky, kupovali ich tovary a vykašľali sa na všetko, aby sme boli takí novodobí otroci, a práve to musíme zmeniť. A to sa dá len cez politiku, len cez politiku. To sa nedá cez nejaké želania alebo zbožné priania. To sa dá len cez tvrdú konštruktívnu politiku, a práve preto treba chodiť voliť. Ano, přesně tak. Voliči musí pochopit, že musí dát vlastně tu sílu těm poslancům k tomu programu, aby bylo možno ho realizovat. Ty volby jsou velice důležité a každý hlas platí. Takže já velice děkuji. A já děkuji pěkně, držte se. No a máme zde dalšího velmi aktivního člena republiky, kterého každý zná. Jsme tady na, co to je, západní terasa? Západná terasa Bratislavského hradu, no. A kdo je před námi? Velmi oblíbený Mazurek z republiky. A já se teda zeptám, jaké jsou problémy aktuální na Slovensku? Tak v prvom rade ďakujem, že ste prišli, a ďakujem za možnosť tohto rozhovoru. No a Slovensko sa dnes doslova zmieta v problémoch, pretože sme tu mali 3,5 roka absolútneho chaosu. Jedna neschopná vláda striedala druhú, jedna vláda padla na neuveriteľných hádkach, na neschopnosti riešiť základné problémy fungovania štátu. Sme extrémne zadlžený štát. Podľa Eurostatu máme druhú najnižšiu životnú úroveň v Európskej únii, už aj Rumunsko nás predbehlo. Len Bulharsko je chudobnejšie ako Slovenská republika. Slováci si dokážu za svoje platy kúpiť čoraz menej a menej. Máme obrovský problém s aktuálnou imigračnou krízou. Máme tu výpovede lekárov, rozpadáva sa nám zdravotnícky systém. Na Slovensku je už doslova ťažké po 3,5 roku vlády Igora Matoviča, Eduarda Hegera a dnes vlády nominovanej Zuzanou Čaputovou nájsť vec, ktorá normálne funguje. Situácia je tragická, a preto my dnes intenzívne pracujeme na to, aby sme ľudí presvedčili, že Hnutie Republika, ktorého ja som členom, som podpredseda, ktorý reprezentujem, dalo dokopy silný tým odborníkov, naozaj skúsených ľudí, ľudí z každej jednej oblasti, ktorí pripravili naozaj silný, ozdravný plán pre každú jednu oblasť štátu, pre každý jeden rezort, a tieto podrobné programové priority postupne zverejňujeme a chceme ich aplikovať do praxe. Preto intenzívne bojujeme aj tu na Dni otvorených dverí Národnej rady, vysvetľujeme to ľuďom a snažíme sa získať ich podporu preto, aby sme po voľbách mohli naše ciele, plány realizovať a dať Slovensku republiku naozaj dokopy. Já děkuji za ten elán toho přednesu, je vidět, že to jde ze srdce. Veríme tomu, čo hovoríme, takže je to základ. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých divákov aj do Českej republiky. Děkuji. U dalšího stánku je
Martin Beluský za LSNS. Takže jsme se opět setkali na Slovensku a jsme zde na vrcholu, dá se říct, kampaně, volební kampaně. Je na vrchu kopce, je na vrchu kampaně. Ano, ano. Takže já bych se zeptala, co by si chtěl říci lidem, jak na Slovensku, tak v České republice. My samozřejmě fandíme Slovákům, abyste měli lepší vládu než dopasovat a než tu, co my máme. Ano, vy máte hroznou vládu. Já se bojím, že to i na Slovensku raz přijde. No můj odkaz je jednoznačný, prostě treba si aktivně hledat informace o všetkom, lebo to, co nám posouvají politici, mienkotvorné vědy alebo mimovládné organizácie, jsou jednostranné informace. A treba možno byť trošku aktivnejší aj na internete, na sociálnych sieťach a vyhľadávať si také, možno také iné informácie, také protichodné. A snažím si to proste vyvážiť na tých miskách, pomyselných miskách, tých váh, pretože aj cieľom našej kampane počas týchto volieb nie je len teda presvedčiť ľudí, aby nás volili, hej? Ale zároveň aj trošku ľuďom vysvetľovať veci o Európskej únii, o NATO, o VHO, o tej pandemické zmluve, aby proste boli pripravení, aby mali o všetkom informácie, lebo pokiaľ človek nebude mať všetky informácie po kope, tak sa nebude vedieť správne rozhodnúť. Takže to je také našim cieľom, proste robiť tú osvetu. A je to aj otvorene, vždy hovorím. My tiež hovoríme jednostranné informácie. Ja tiež rozprávam o Slovek zite, o potrebe vystúpenia Slovenskej republiky z Európskej únie. Ja kritizujem Európsku úniu, ale ja vždycky na to upozorním. Ja vám chcem dať tie iné informácie, tie nevýhody. Ja chcem hovoriť o tých nevýhodách. Ja vám chcem povedať, čo zle tá Európska únia robí. A vy si to dajte potom do súvislosti s tými ostatnými informáciami, ktoré máte. Čiže snažíme sa proste vyvažovať ten mienkotvorný názor na Slovensku a prípadne aj zahraničí, samozrejme. A jaké je vaše nejsilnější, řekněme, bod z programu vašeho? Slovexit. My to voláme Slovexit. Náš program se volá Slovexit. To je vlastně naše kampaň, naše heslo, náš program. A znamená to vystoupení Slovenské republiky z Evropské unie, z NATO a z VHO. To jsou naše nejzákladnější body našeho programu. A vlastně jsme jediná politická strana na Slovensku, která to má reálně, nielen programy, ale má to reálne vypracované. Ano. Aj odborne, aj spravili sme konferenciu, robíme každý týždeň odborné videá z každej oblasti, aby sme ľuďom vysvetlovali všetky tie oblasti, aby mali prehľad o všetkých veciach. Takže Slovexit je naše kredo, naše heslo, náš program do týchto volieb. Ja teda osobne si přeju, aby opravdu Slováci dostali lepší vládu. Ja si to prejem aj pre našich bratov Čechov, aby si tiež zvolili lepšiu vládu, lebo je to hrozné. Najprv jsme vám dali Babiša, teď jste si zvolili ještě horší. Ano, já jsem ještě tady, to řeknu, dělala reportáž takto mezi lidma, kteří tady navštívili tyto prostory a musím říct, že teda, i když někdo ještě nebyl rozhodnutý, tak určitě řekli, že volit půjdou. A to je to důležité, aby ty lidi opravdu do těch voleb šli, aby se účastnili. Aby nerozhodla menšina, aby rozhodla většina, lebo o tom je to demokracie. Takže jo, takže já moc krát děkuju za rozhovor. Děkuji za rozhovor a držím palce všetkým. Děkuju. Ještě než se vrhneme na ty rozhovory s veřejností, tak já jsem se zeptala paní Olgy Nachtmanové ze Smeru, jaký je rozdíl mezi sociální demokracií na Slovensku a v Itálii nebo v Evropě. Dostala som otázku, aký je rozdiel medzi sociálnou demokraciou, teda slovenskou sociálnou demokraciou a sociálnou demokraciou v tých európskych krajinách, akože z tej starej Európy, a teda konkrétne v Taliansku. Tak myslím si, že ten rozdiel je značný, pretože mnohé sociálne demokracie ustúpili od hodnôt, ktoré vyznávali ozaj tí klasickí sociálni demokrati. Ja som sa svojho času osobne zúčastnila pracovného obeda s Willy Brandtom a veľa sme o tomto hovorili. Klasická sociálna demokracia bojovala so ľudí, ktorí tvoria hodnoty. Toto by som počiarkla hrubou čiarou, teda za to, čo vytvoria ľudia, či už materiálne, alebo duchovne. A paradoxne nie to je preferované, ale preferované sú úplne iné hodnoty, nebudem ani opakovať. Takže v tomto je ten kruciálny rozdiel a preto to sociálna demokracia v Európe tak veľa stráca. Áno. Ďakujem moc krát. Ďakujem. A nyní sa vrhneme na veřejnost. Bude tam i někdo, kdo kandiduje, jak jsem pochopila. Nicméně bude se tam opakovat stále tatáž otázka,
jelikož jsem se informovala a je to důležité, aby někdo nemohl říct, že něco řekl a nesouhlasil s tím, aby to bylo publikované. Takže tímto máme zajištěno to, že nikdo nemůže mít nějaké námitky. Děvčata, mohla bych se vás zeptat na kameru, z jakého důvodu jste se dostavili na den otevřených dveří? Zajímá vás program? Prošli jsme si vytvořit názor, že dobrovoličky, takže tak porozhlédnout v tomto směru. Správně. A mě to dost zajímá, já se tomu věnujem jakože ve volném čase, že to sledujem, tak možno jsem zabrala i svoje kamošky, nech se trošku popozerají, že... Takže si urobí názor a se rozhodli i oni správně, ano. Takže myslíte si, že to je velká šance teď, že ty lidi opravdu prozřeli a že by mohla být vláda lepší třeba? A, tak to momentálně podle preferencí, i když ty nejsou úplně přesné, si nemyslím, že by jakože vláda mohla být nějak speciálna v dějinách Slovenska. Ale tak robíme asi všetci, kteří chceme, aby bylo Slovensko lepší, to, že by se čo najviac lidí zapojilo do volieb a aby se rozhodli čo najlepšie. A i když je to v dnešní době velmi těžké, lebo se veľa dezinformací šíří a možno některí ľudia mají skreslené názory, ani za to nemůžu, lebo prostě nemají na to správné prostředky, aby to vedeli rozoznat. Tak děkuji moc krát. Mohla bych se vás zeptat na kameru, co vás vedlo k tomu, abyste přišli na den otevřených dveří a něco třeba, co by se mohlo zlepšit na Slovensku, ty volby, jakou mají šanci a tak dále? Keď mám byť úplne úprimný, keď teda môže začať hovoriť, tak úplne úprimne vám hovorím, že doviedlo ma sem srdce. Ano. To srdce je choré, podráždené, otravené systémom tejto spoločnosti, čo sa tu stváralo. Čo vlastne tu sme zažívali, naša generácia, vlastne od revolúcie, pretože štát vždy niekto vytrhol do svojich rúk a drancoval ten štát, a dospeli sme až do tejto formy. Samozrejme, že niečo sa vybudovalo, niečo sa spravilo, ale mohlo toho byť podstatne viac. Podstatne viac. Viem o tom veľmi veľa hovoriť, pretože som bol účastný nejakých situácií, v ktorých som zistil, ako vlastne sa rozkráda táto republika, akým spôsobom, a nevedel som si pomôcť. Na základe vzniku prišlého moru, covidu, ktorý zachvátil celý svet, zachvátil aj mňa a moju spoločnosť, ktorá postála, prestala vyrábať. Ja som z toho dôvodu nedokázal plniť svoje záväzky voči bankám a prišiel som jedného dňa o všetko. Keď som sa snažil zabrániť tomuto, tak som prišiel vlastne takmer aj o strechu nad hlavou. V tom ponímaní som prosil, aby teda mi bola kto pomohol, pretože celý život som odvádzal do tejto spoločnosti nie málo peňazí. Nebolo toho, pretože som nebol nejaká spoločnosť, ktorá brala nejaké pofiderné dotácie, nedostal som nič, dostal som len sankcie od tohto štátu a prosil som, aby teda sa niečo s tým dalo spraviť. Ono sa s tým dá spraviť, len treba vedieť a treba chcieť. Ja som tu teraz preto, že sa snažím pomôcť pravde a hľadať pravdu, poukázať na ňu. To je ten dôvod, ktorý vychádza zo srdca a z mojho utrpenia. Chcem, aby to sa zmenilo. Chcem pomôcť tejto republike, hoci už mám dosť rokov, takže ja už veľa vody neumútim, ani sa nikam nedostanem, pretože moje číslo je dosť vysoké, ale je zaujímavé, číslo 100. Takže pokiaľ budete zvažovať účasť na voľbách, tak zvážte, voľte koho chcete, len voľte hlavou, ale hlavou, ktorú riadi srdce. A volte srdce. Ďakujem. Vy tady máte na tričku takovou správnou frázi, chyba je volič Slovensko, a to platí pro všechny vlastne, to, že jo? Áno, to platí pre všetky. My potrebujeme, aby išlo voliť čo najväčšia masa ľudí, aby išlo, každý, kto má volebné právo, aby prišiel vyjadriť svoj názor. Ano. Nech je akýkoľvek, ale nech ho vyjadri, aby ten výsledok voliek bol spravodlivo akceptovateľný. Keď si ľudia, čo si ľudia vyberú, to budú mať. Ale aby to bolo čo na najväčšej vzorke obyvateľov. Uh-huh. Ja vám moc ďakujem. Takže tady promluvil pán, ktorý je zrejme dle trička, tedy z Olano. Toto je reportáž pro predstavu bez toho, že bych si záměrně vybírala nejaké preference. Takže je to opravdu o tom, aby sme sa dozvedeli, co, kdo, jak si myslí a míní.
pro zajímavost z tohoto Open Day 1. září 2023 na západní terase Bratislavského hradu. Dobrý den, mohla bych se vás zeptat na kameru, co vás přivedlo tady na náměstí na den otevřených dveří? Byli jsme zvědavost. A máte zvědavost a možná se nějakým způsobem podívat na programy strán, abyste si mohli vybrat? Ještě nejste rozhodnutý? Nejste rozhodnutý. A půjdete volit? Ano. Určitě půjdete volit? Tak to je důležitý. Chodíme. Ano. Tak jsme nevynehali ani raz. Tak to je dobře. Tak vám děkuji a držím vám palce. Děkuji. Dobrý den, můžu se vás zeptat, co vás přivedlo tady na den otevřených dveří? Náhoda. Náhoda. Nejdete se zeptat třeba různě, podívat na programy, abyste se rozhodl, nebo už jste rozhodnutý? Budete volit? Budeme volit, ale ještě uvidíte. Děkuji. Takže jak vidíte, tady je opravdu hodně lidí. Chodí a dívají se. Je tady hodně lidí, kteří jsou nerozhodnutí, ale jsou rozhodnutí, že půjdou volit, což je důležitý. Takže tady bych se zeptala třeba ještě někoho. Dobrý den, mohla bych se vás zeptat na kameru, proč jste přišli, co vás sem přivedlo? Tak lebo sú otvorené priestory Národnej rady, ktoré sme vnútra ešte nevideli a môžeme tu stretnúť rôznych ľudí, ktorí riadia našu krajinu alebo ju potenciálne budú riadiť v budúcnosti, preto sme sa vyšli. A ste již rozhodnutí, koho budete voliť, nebo si to ešte rozmýšlíte? Ja osobne už som rozhodnutý. Ste rozhodnutí, takže určite pôjdete k voľbám. To je důležité. Tak já vám moc děkuji a přeji vám hodně štěstí. Prosím. Takže je tady celkem dost mladých i je tady zastoupena vlastně celá škála napříč generacemi. Dobrý den, prosím vás, mohla bych se vás zeptat na otázku, proč jste tady, co vás sem přivedlo? Tak robili jsme si výlet pro Vlhradě a pozdraví. Návrhy různé, abyste si utříbili. V parlamentě právě na pozdraví. A vy už jste se rozhodli, nebo se ještě rozhodujete? Tak ještě. Ještě se rozhodujete, ale volit půjdete. Určitě. To je samozřejmě. Tak to je důležitý. Takže přeji hodně štěstí. Děkuji. Dobrý den, mohla bych se vás zeptat na kameru, co vás přivedlo na den otevřených dveří? Že se můžeme dostat na hrad. Že se můžete dostat na hrad. A přišli jste se také podívat na nějaké programy politické, abyste se rozhodli, nebo jste již rozhodnutí? Ne, jsme už rozhodnutí. Jste už rozhodnutí, takže určitě jdete volit. Ano, ano. Určitě. Tak to je důležité, takže děkuji a přeji hodně štěstí. Děkuji. Takže samozřejmě lidé to berou i s výletem, jelikož se dostanou do otevřených prostor, které jsou po celý rok zavřeny. Dobrý den, můžu se vás zeptat na kameru, proč jste se dostavili na den otevřených dveří? Jsme tu na návštěvě. Jste tady na návštěvě. A co se týče voleb, půjdete volit? Chodíme. Takže už víte koho, jste rozhodnutý? Ano. Vy taky? I don't speak Slovak. Okay. Takže tady máte přítele. Takže jo, takže hodně štěstí, děkuji. Díky. Ještě než jsem odešla ze západní terasy Bratislavského hradu, tak jsem udělala rozhovor na téma školství, jelikož školství je také velké téma, je to budoucnost našich dětí a vůbec našich zemí, celé civilizace, tak zde ještě jeden rozhovor.
tady máme kandidátku Smeru, je to tak? Je to tak. A která se zajímá o oblast školství, tak jestli se můžete představit a říct něco o té situaci, jaká na tom Slovensku je a co byste třeba... Ako bylo povedané, jsem kandidátkou za Smer s číslom 139, jsem Iveta Rajčaniová, pochádzam z Nových Zámkov a jsem riaditeľkou základnej školy, ktorú navštevuje vyše 600 žiakov. Práve v súčasnosti prebieha na Slovensku reforma v školstve. Prešla materskými školami, prechádza základnými školami. Mala by byť ukončená v roku 2026. Sú vybrané pilotné školy, ktoré zastrešujú túto reformu a ktoré by mali byť priekopníkmi v tejto reforme, aby odovzdali vedomosti tým školám, ktoré do reformy sa nemohli zapojiť. Z reformy ale odstúpilo z tých 40 škôl, ak mám dobré poznatky, tak 10, takže 30 škôl pokračuje tou reformou, tou pilotnou a rovnako i naša škola bola zaradená do tohto pilotného bádania s tým, že sme aj my zrušili zmluvu, nakoľko tam sme nedostali až takú podporu zo strany ministerstva školstva, akú sme očakávali. Niekde sa od nás očakávalo, že my a moji učitelia ten základ k tomu, k tej reforme podajú a my sme skôr dotazovali na tú spätnú väzbu, aby skôr z ich strany sa poviedlo to usmernenie, že ako. Takže sme boli takí dezorientovaní a ako kolektív, ktorý je 81 členy, sme sa rozhodli teraz tohto pilotného bádania odstúpiť. Tak dúfajme, že táto reforma sa neukončí tak, ako sa kvázi ukončili aj ostatné, pretože tých reforiem bolo na Slovensku strašne veľa, ale ani jedna nebola vyhodnotená, takže zatiaľ na Slovensku žiadna reforma nebola. To téma školství je velice důležité v České republice, bohužel na tom taky nejsme dobře, takže my vám můžeme jedině na Slovensku přát lepší vládu a aby se podařilo opravdu udělat něco pro tradiční rodiny a normální život. Jednoznačně podporujeme tuto filozofii tradiční rodiny, kde existuje len mama, otec a dětičky. A v podstatě budeme bojovat za to neustále, protože toto je gro, aby společnost normálně fungovala. Já vám moc děkuji za vaši ochotu a za váš čas. Děkuji a já velmi pěkně za rozhovor. Děkuji moc krát. Děkuji pěkně. Děkuji. Tak a to by bylo všechno ze Slovenska, tedy z toho 1.9.2023. A my si nyní pustíme dvě písničky a po těchto písničkách bude následovat ten rozhovor z Polska, který jsem natočila v Krakově. I generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout,
slova psychopatů prohlédnou. Žízeň po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou, vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Už ani korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, mír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, my chceme mír. Máme šílence ve vládě, stali jsme se kolonií. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, chceme mít. Jak se jen můžou smát, všichni se
vážení. Brzy se pánům vymstí, lásku nemůžou porazit. Následuje rozhovor, který jsem vám slíbila, tedy s Romanem Fricem. Je to, jak jsme ji řekli, místopředseda Konfederace Koruny Polské a byl tak hodný, že udělal se mnou rozhovor. Jela jsem do Polska, do Krakova. Jela jsem tam s předsedkyní konzervativního spolku ze Slovenska, která také dělala rozhovor s tímto politikem, takže je to takové velmi, jak bych řekla, na pohodu. Takže já mám štěstí, nacházím se v Krakově a mám zde velice významného hosta, který se vám představí. Takže prosím. Dobrý den, jmenuji se Roman Fritz, jsem z Polska. Mám rád češtinu a slovenčinu, jsem vicepředseda strany Konfederace Korony Polské, která strana spolu s dalšími dvěma tváří konfederaci. Konfederace v Polsku bude bojovat už v polovině října v volbách do polského parlamentu a mám naději se stát členem polského parlamentu, to znamená poslancem na Sejm Polské republiky. Uvidíme, držte palce. Tak to je výborná zpráva a já se zeptám, takové téma, které rezonuje, migrační pakt a Polsko. Polsko. Ano, jako polský reprezentant, který má na starosti na srdcu polský dobro Polska, ale taky spolupracu regionální s Českou republikou a Slovenskem samozřejmě. Já doufám, že vliv lidí z cizích krají nemůže být omezen, pokud je to ekonomické řešení a cizinci, kteří přijdou k nám, hosty, dají nám, přizpůsobí nám hodnotu. To znamená, ak jsou to specialisty, ako jsou potřeba v Polsku lékaři, elektriku a dalších specialistů, fachmanů, tak otevřeme dveře. Jenomže nechceme cizinců, kteří přijdou do nás jenom pro sociál, pro našu daň. My máme dost starostí v Polsku a já myslím, že stejný proces je u vás v pekném Slovensku a v pekné České republice. My musíme bojovat spolu o naše zemi. Ak něco někdo chce přijmovat cizinců jenom z ideologických příčin, tak nech to dělá. Ale o tom, že co se v Polsku má dát, mají řešit Poláci a ne úředníci Brusel. Naprosto souhlasím. A když už jsme u tohoto tématu, jaké jsou zkušenosti v Polsku s ukrajinskými imigranty? Je to velmi komplikované téma, protože množství těchto uprchlíků a hostů nikdo nedokáže
přímo projednat. My nevíme, pokud jich je 2 miliony, 4, 9 milionů. Je to samozřejmě velký náklad pro polských občanů, protože někdo, kdo přijde z Ukrajiny a potřebuje nějaké peníze, tak polský stát dává mu to okamžitě. A ještě do toho dojde penzie, co znamená, že polský penzionér, který šetří peníze celý život, potřebuje na to nějakých 30-40 roků, Ukrajinec dostane to na druhý den. Jenom proto, že je uprchlík z války. Což je pro nás, jako to vysvětlil jeden z ministrů polské vlády, my jsme zvázani s tom, že máme držet dva národy, polský a ukrajinský. Je to neuvěřitelné, ale tak to hovorí. Tak to řekl. Já myslím, že potřebuje to klidu, systému. Ukrajinský pracovník možná, že je lacnější, ale nevím, pokud je lepší než polský specialista. Je to potřeba systematického jednání všech polských stran v parlamentu a ekonomiky, to znamená businessmenů, se znajdou pro to a projednají řešení. Pokud potřebuje specialist v dané firmě z Ukrajiny, anebo ne. Já mám takové zkušenosti s takovou branžou, jako jsou hotele, gastronomie. Tam je potřeba určitě pracovníků z Ukrajiny, protože v Polsku je katastrofa demografická. Ale to je jenom výjimka. Specialistů tady, a i v Polsku, a myslím, že na Slovensku a v České republice specialisty chybí. Je málo lidí. A co se stane na Ukrajině potom, nevíme. Je to prázdná zem? To není fér. Já myslím, že ty všichni lidi, kteří přišli jako hosti k nám, budou do budoucna rozmýšlet o tom, co dá zůstat v Polsku, cestovat nadále na západ, anebo se vrátit na Ukrajinu. Je to velmi komplikovaný téma a musíme toto přijít systému. Ano, opravdu je to téma velice komplikované. Bohužel v České republice jsme svědky přímo i agresí kriminálních případů, takže lidé samozřejmě žijí v nejistotě, jak ekonomické, tak dnes už mají i strach. A to je právě to, že je to takové dost nespoutané, toto všechno, co se zde stalo. A já bych, když tak už přešla na další téma, a to je tradiční rodina. Dnešní svět, který se točí okolo LGBT+, a já nevím, co ještě k tomuto tématu něco? Samozřejmě je to velmi nepříznivá téma a my jsme jako naše strana, naše středisko, my jsme samozřejmě naproti. Neakceptujeme vůbec toho, my akceptujeme především naše hodnoty, jako jsou v Polsku a myslím, že v celém regionu a měly by být v celé Evropě, jako je víra, rodina a soukromá vlastnost, jak možná, že spravedlnost, pravda, té hodnoty a identita, to tvoří identitu našeho národa a nejen našeho. To samozřejmě má vliv na katolickou církev, která v Polsku byla tradičně velmi silná a podporovala rodinu. Teďka se budíme ve světě, kdy všechny té hodnoty jdou pryč, jenom z příčin ideologických západné levice, která už nemá na starosti pracovníků velkých kolchozů, sovchozů, nemá vůbec v myšlenkách toho rozdílu sociálního, jenom sexuální, jak oni to mluví, orientace. Neexistuje něco takového jak orientace. Je to jenom jich výběr.
co chcou, co chcou, jak chcou žít. Já nemám osobně nic naproti lidi, ojedinělým lidem, člověkovi. Jenom je to ideologie, která vlívá, je to vliv marxismu. Marxismu, jak říkáme, je to neomarxismus, který přibral nebarvu červenou, už neružovou, nerudou, jenom nějakou velmi šestibarevnou. Problém je v tom, že děti, které jsou v polských školkách, občas jsou bombardovány sexualizací. A toto je kriminalita. My s tím nesouhlasíme, budeme s tím bojovat, jak se dostaneme do parlamentu. Doufám, že v slušném počtě poslanců naší konfederaci bude nějakých 50-60 možná poslanců a můžeme už stát se takovou silou, která řekne stop ideologii LGBT. Mm-hmm. Ano, a když tady zaznělo slovo ideologie, tak já bych se přesunula s tímto slovem na zelenou barvu, to znamená ideologie Green Deal, energie a takzvané odpoutání se od zlých energií z východu. Takže něco o tomto tématu? Je to problém zvlášť pro Polsko, protože ten vliv Fit for 55, ta limitace emise CO2 a tak dále, je to boj proti Polsku, protože polské elektrárny mají jen jedno palivo. Do minulosti bylo jedno palivo. Je to uhel z důlu, polských důlů, které na Slezsku měli jsme asi 70. Teďka už je 20, kolem 20 a přijde program uzavření těchto důlů polských do 2049 roku. Což je pro polskou ekonomiku určitě katastrofa, protože v Polsku nemáme vůbec jaderných elektráren. Jenom ty důly, které máme, musíme to přepracovat, překombinovat, dát nějakou zelenou energii a vůbec my toho nemáme připraveno. Takže polský politici, jako je minister předseda Morawiecki, podepsali v Bruselu všechno, co Evropská komise potřebovala dostat od polské vlády. A budeme se v světě, kde jsme jako Polsko, jako národ vůbec nepřipraveni na energie. Musíme tu energii koupit. Je to určitý nonsens. Budeme bojovat s tím, aby všechny smlouvy, které Polsko už udělalo z Bruselu, s Evropskou komisí, zrušit a dovolit alespoň Polákům na kontinuace prác polských elektráren na našem palivě. Myslím, že podobná situace je taky v dalších zemích, jako Německo. Se podíváme na Německo. Tam ta větrová elektrárně bude se likvidovat kolem Kolína v západném Německu a bude se stavit tradiční elektráren. Takže ty případy už máme. Já myslím, že kolegové z Německa nám tím pomůžou. Někde budou našou podporou na jednání v Evropské komisi. Takže zkusíme to. Ano, to je opravdu boj. Velice důležitý, protože tady se jedná de facto o přežití. Jo. Není to nic menšího. Je to vitální záležitost, ano. A zeptám se takhle volnou otázku, co nejvíce nyní rezonuje v polském, vy jste také blízko voleb, takže co byste nám mohl říct? My jdeme do voleb a pro normální život, tradiční život, který chybí, protože vláda, úřadník, má obrovský vliv a bohužel
s každým rokem větší vliv na život soukromého člověka. Takže chceme to s tímto skončit, to zrušit. Chceme nízké daně, chceme normální situaci i ekonomiku. Chceme menší vliv Evropské komisi, protože cítíme se jako nevlastní, jako by naša zem, Polsko, nebyla v našich rukách. Že už někdo nad námi má vládu, někdo požadnější. A potřebujeme, aby polský národ cítil trošku víc vzduchu, aby polská ekonomika, zemědělství, podnikatelé se cítili jako u sebe a mohli řešit věci sami, bez pomoci štátu a bez pomoci Evropské unie. Zeptám se ještě, jaké jsou takové trošku reálné, i když samozřejmě nedá se to ještě říci, protože je to velice pohyblivé téma, ale jaké by mohly být nebo nastat teda ty predikce té budoucí vlády přibližně? Predikce, co znamená? To znamená, v jakých procentech to bude, kdo bude jak asi přibližně úspěšný? Teďka těžko povědat, protože te všechny údaje se mění. S každým týdnem prakticky máme jiné komunikáty. Ano. Já myslím, že co se týká našich šancí, alespoň naší strany Konfederace, byli bychom spokojní, jak by to bylo 15%, ale jsem slyšel poslední efekt, poslední předpověd nějakých na úrovni 10%. Stále líderom tejto rankingu je PiS, Pravo a spravedlnost, která je polská vláda. Na druhém místě je koalice obyvatelská s panem Donaldem Tuskem, ale my jsme na třetí příčce, takže myslím, že na tým třetím místě zůstaneme a budeme spokojní, jak dostaneme se do parlamentu v skupině nějakých 50 lidí. A teď ještě takovou specifickou otázku, nebo nevím, jestli je to otázka. Bohužel Česká republika má ve vládě to, co má. Takže čeští obyvatelé stále častěji chodí nebo jezdí do Polska na nákup a dokonce i pro léky. Je to samozřejmě pro Polsko dobře, protože to samozřejmě zvyšuje obrat, ale je to také takové velice smutné, že věci, které jsou na tomto, nebo ty, co se staly v České republice, jsou to takové věci nemyslitelné a člověk má dneska strach, že co vlastně z jaké vlády může nastat. A toto byly věci nemyslitelné, že česká vláda nezajistí léky pro své občany a dokonce teda se chodí kupovat potraviny. Tak jak to vidí Poláci třeba, když vidí skoro nájezdy Čechů, dá se říct, na nákupy? Já to mám velmi rád. Protože já bych všechny granice, co se týká ekonomických vztahů, zlikvidoval. Poláci taky chodí do Česka, na Slovensko, do dalších zemí nakupovat. Možná, že další věci, ne léky a ne benzín, ale já myslím, že tak to má být. Že jak člověk cítí, kde je se lepší, ukončí nákup, takže tam by měl existovat a tam se nakoupit. Potom, máme internet, máme prodej z internetu, takže to nepotřeba už nikde jezdit. Všechno přijde přímo k doma a to se pomalu bude končit, myslím. Já mám obrovské zkušenosti s takovou zemou, jako je Česká republika, mám tam kšefty, dělám biznes a já myslím, že poznám dobře nějakých 20-30 firm v Čechách. Mám tam přítelů a kolegů. Vždycky se dokonale chápeme a jedno s druhým. Já myslím, že potřeba víc klidu, víc vzdálenosti v tomto. Necítím to vůbec emocionálně. Je to
přírodní přítelství mezi Polákmi a Čechami. Já mám rád velmi český sport. A vím, že Češi taky mají rádi polský sport. Sledují vždycky český hokej, jak jsou mistrovství světa a vždy fandy. A na druhé straně vím, že čeští naši příteli fandy polského volejbalu. Takže to je takové příjemné konstatování a držím palce vždycky Čechům. Ještě, že máme takové vztahy mezi náma, když teda ty Češi teďkonc vlastně musí trpět pod touto nesmyslnou vládou, tu, kterou máme, a jsou dohnáni prakticky k chudobě, že musí chodit na nákup do vedlejších států, takže opravdu teda doufejme, že nějakým způsobem se nejdříve tady slovenskými volbami u vás v Polsku, je to v polovině října a tak dále, že se nějakým způsobem začne zase napravovat všechno. My taky nejsme spokojeni s našou vládou, takže tento případ se opakuje všade. Ano, takže doufejme, že to bude stále lepší. A teď ještě poslední otázka na tělo, nebo spíše moje zvědavost. Ano. Ta perfektní čeština a slovenština, kde se vzala? Teď to není úplně tak standardní, že? A já jsem to už povedal dřív, to znamená, já mám velmi rád vztahy s Čechami a se Slovakmi, a to proto, že jsem sledoval rád sport. A v televize české vždycky byl ládový hokej a v Polsku toho nebylo, takže jsem viděl jednou ten pořádný obraz a jsem slyšel komentář. A jedno s druhým, mladému člověkovi, případně tak přirozený, že já vím, co se, jaký je rozdíl mezi kotoučem a pukem. Takže jak jsem se podíval na českou televizi za komunismu ještě a každé mistrovství světa jsem sledoval a držel jsem palce Československu proti Sovětskému svazu, tak to bylo velmi zajímavé a bohužel polský hokej nebyl tak dobrý a nadále ne, ale se těším na příští rok, protože to bude, myslím, květen, anebo už červen, tak v Ostravě a v Praze bude světový šampionát v ledovém hokeji a bude tam taky Polsko po, nevím, 22 rokoch pauzy, takže skupina A znova k známi a do Ostravy mám velmi blízko, takže rád přijedem. No tak to je perfektní, takže samouk díky sportu. Ano. Je to velice příjemné slyšet i takovouhle osobní historku, ale je to opravdu teda o tom přátelství, že sport a kultura ty národy spojuje a o tom by asi měl ten svět být. Takže souhlasím a držím palce. Já také držím palce, aby Polsko mělo výbornou vládu, aby to dobře dopadlo a děkuji za tento rozhovor. Děkuji. A nyní si dáme hudební přestávku, po které budou následovat informace z Itálie. Kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy
brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou ve třelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má dotiša. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým vlastní matko má. Přátelé, slouží dnes i vám. Mou zbraň, jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Mou zbraň, jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Nech víra má i vaší jest, slib úcty přikládám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin vstoupí ten, jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. No jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kalich náš už
přetéká. Hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, zemi vládne špatnej král. Okrádá tu člověk člověka, zemi vládne špatnej král. Brát a jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, dodal do urny hlas. Brát a jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Můj hlas, co se dnes rozezněl, nech probudí vás, nech probudí. Na zastávce postávám a sleduju ten děj. S procitnutím dostává mě cizineckej rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaretka. Kousek vedle je hněčí, oni kebaby stá. Černoch mě pak za rohem slevu vnucuje. Bordelu kde Aziatka Katě stahuje. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jak pro tebe ubránit neuměl. Moji drazí přátelé, zvědavě se ptá, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je prosmích.
je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou sem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach pije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam, kde drhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství. Zábrany a nemůžou ven, lehko najde se ten. Lidi, pojďte sem. Chlap, co rád rozdává rány, jen tam svou agresi. Neptej se, co chci, může použít. Já chci jenom žít, vyléčit deprese. Chcípnem jako psy do bitvy, do zajista jít. Zas půjdou davy se zbraní, muži jsou celé chovaní. Pro pár vět naslibovaný půjdou se být, do tváře na modlitbu u oltáře. Nezbyde čas pro faráře, jdou krev prolít. A jak tomu bývá, co mě teď bývá, i proti mě stál a sil ubývá rváč, co tolikrát hubou na zem. Ač nefér, bitvy vyhrával, však kolik bude těch lidí ztracených, padlých hrdinů, co na dušicech nosí pro posměch většinu svých dnů, žijou jen ve vlastním stínu. Se zbraní, muži jsou celé kovaní, pro pár vět naslibovaných půjdou se být, až plivnou smrti do tváře na modlitbu u oltáře. Nezbyde čas pro faráře, jdou krev prolít. Zas půjdou davy se zbraní, muži jsou celé kovaní, pro pár vět naslibovaných půjdou se být, až plivnou smrti do tváře na modlitbu u oltáře. Nezbyde čas pro faráře, jdou krev prolít.
A nyní se dostáváme k tomu horkému tématu, a to je ta neskutečná invaze migrantů z Afriky do Itálie a tudíž i do Evropy. Je to opravdu něco nemyslitelného, když si vezmete, že za poslední týden, tedy jenom za 5 dní od pondělí 11. do dnešního rána, tedy do 15.9.2023, připlulo 11 485 migrantů, nelegálních migrantů. A vemte si, že pouze v jeden jediný den, a to 12.9., připlulo 5 018 nelegálů. Je to šílený, když si pomyslíte, že se na vás valí 120 plavidel. Lidé na Lampeduze mohli vidět z břehu, jak se na ní valí, na Lampeduzu, plavidla, nesčetná plavidla. Vypadalo to jako útok, jako válečný útok. A tak to opravdu lidi vidí. Toto je organizovaná, zaplacená invaze. A tak se k tomu vyjádřil i Matteo Salvini, který to opravdu nazval jako válečným aktem. Řekl 13.9.2023, že to, co se děje na Lampeduze a co se stalo dnes ve Štrasburku, tedy toho 13.9., je selhání Evropy za konsenzusu socialistů. Vylodění na Lampeduze je v Evropě symbolem, že Evropa chybí, je vzdálená, rozptýlená. A tím pádem je spoluviník, a který nechává jednotlivé země čelit jejich problémům. Ale podotýkám, řekl Salvini, že když 120 námořních plavidel dorazí v průběhu několika hodin, není to epizoda spontánní, evidentně je to organizovaná, financovaná a připravená akce, je to válečný akt. Protože pokud půjdeme dopředu o 6 000 za den pro italskou společnost, je to zhroucení, nevydržíme to. Protože problém není jen pro Lampeduzu, je to vlastně problém pro všechny. I když on má, řekl Matteo Salvini, blízko samozřejmě ke komunitě na Lampeduze a ke kolegům a opravdu si dokáže představit, jaké to jsou problémy pro lidi, kteří tam žijí a vlastně jaké to je na takovém malém ostrově přivítat desítky tisíc lidí. Každopádně to se samozřejmě bude týkat všech dalších měst, od Říma do Milána, do Turína, Neapol, Palermo. Každý bude čelit nepříjemným důsledkům, všem důsledkům. Matteo Salvini nevěří na náhodu a myslí si, že jde opravdu o něco absolutně chtěného, organizovaného, plánovaného, financovaného, také proto, aby se zastavila vláda a aby se dostala tato vláda do obtíží. Čelíme exodu organizovanému zločinci a to není o nic jiném, než o obchodě s lidmi. Je to obchod organizovaný kriminalitou, organizovaný zločin a na takový zločin je potřeba reagovat všemi prostředky. A
říkal opravdu všemi prostředky a žádné prostředky nevylučuje, což je velmi důležitá zpráva od Matea Salviniho. Opravdu po tom, co jsem sledovala různé reportáže, různé články, tak opravdu v takové situaci by nemuselo být v žádném případě problémem použít vojenské lodě. Ale Matteo Salvini bohužel není ministrem vnitra. Ministerstvo vnitra patří pod Fratelli d'Italia, tedy pod Giorgio Meloni, která naslibovala lidem v Itálii lodní blokády, okamžitě se všechno zlepší, všechno ona zařídí, celá její partaj, skutek utek. Pouze sliby, takhle to lidé v Itálii vidí. Matteo Salvini, kdyby byl na ministerstvu vnitra, více než pravděpodobně by musel čelit tomuto válečnému aktu, budeme tomu tak říkat, této invazi, organizované invazi, ale Matteo Salvini by reagoval. On by reagoval tak, jak nám to ukázal již v letech 2018 a 2019. On by měl tu kuráž opravdu konat. Vidíme to, jelikož opravdu nasadil vlastní kůži a čelí nesčetným soudním procesům, které ještě zdaleka neskončily. Je to šílenost, to, co se děje. Na Lampeduze se dějí věci, které vypadají jak z nějakého filmu. Vidíte tam migranty, jak se strkají, jak přelézají ploty, jak tlačí, jak se hádají, jak protestují, že by chtěli být volní, chtěli by mít volný pohyb, oni by chtěli normálně jít, jo, takže se tam dějou věci. Každopádně tito nezvaní hosté jsou distribuováni po celé Itálii. Bohužel jeden autobus v noci se srazil s tyrem a oba řidiči pravděpodobně zahynuli. Ten jeden není k nalezení, nebo nebyl k nalezení ještě asi před hodinou, co jsem četla tiskové prohlášení, jsou tam nějaký zranění, takže bohužel i toto se stalo. Nicméně nikdo neví, jak má čelit a co má dělat s těma skupinama lidí. Ti lidé neměli nikdy vstoupit na evropskou půdu. Lega, Salviniho Lega tlačí na Meloni, která měla ramena v předvolební kampani, že bude konat, a bylo jí řečeno na rovinu, že její diplomatické způsoby nepřinesly žádné ovoce. Co šla dělat paní Meloniová do Tuniska? Mluvili jsme o tom a říkalo se přece, že tam jeli s von der Leyen vyjednávat nějaké podmínky, aby se tyto exodusy nekonaly, aby z Tuniska nejezdili dále migranti, aby Tunisko pomáhalo, samozřejmě za úplatu, protože se domluvili, že dostanou nějaké fondy, Tunisko, že dostane peníze, tak aby zabránilo, aby pomáhalo bránit výjezdům. Vidíte to tak, jako že by někdo tady zabránil nějakým výjezdům? 120 lodí, to je nějaká zábrana. 120 lodí během jednoho dne, během několika hodin tady se někdo snažil anebo nesnažil. Peníze dostal. Na co byly ty peníze? To, že měly být na to, aby nám zabránili příjezdy těchto nelegálních migrantů, tak to tak vůbec není. To byly peníze, aby mohli platit
bankám za půjčky, které již dříve dostali, aby měli na to, aby platili dále splátky a tak dále a tak dále. My to víme. Prostě tady se nic neudělalo. Bohužel nebylo nic zařízeno. Toto je naprosto neskutečná situace a ministerstvo vnitra pod vládou George Meloni není v tuto chvíli nebo do této chvíle nekonalo tak, jak by mělo. Diplomatické způsoby nefungují, nezafungovaly. Na Lampedusu, na tento ostrov, připlulo více lidí než těch, kteří tam žijí. Tam žije 6 tisíc obyvatel a najednou bylo na Lampeduse nějakých 10 tisíc. Najednou bylo prostě více lidí, těch invazorů, kteří připluli nelegálním způsobem. Najednou to není řešitelná situace. To je opravdu noční můra. Toto se vůbec nemělo stát. A tady opravdu, já to zopakuji, za ministra vnitra Matea Salviniho by se to určitě řešilo mnohem dříve a jisté situace by více než pravděpodobně nenastaly. Takže k čemu je nám vlastně ta Evropská unie, která mluví o Frontexu, jak nás má ta agentura chránit, jak má vlastně dělat pořádek na tom moři. A nakonec skutek utek. I zde jsme viděli, že to bylo úplně o něčem jiném a akorát nám to vozili také v minulosti k našim evropským břehům. Jak se zmínil Matteo Salvini, ta Evropská unie opravdu k ničemu v tomto případě není. A to není jen reakce na to, že samozřejmě Německo a Francie řekli, že teda zavírají hranice. To je pochopitelné, samozřejmě, kdo by chtěl si tahat do svých zemí další takovýhle nelegály, který konají povětšinu pouze kriminalitu a nebo ten parazitismus na sociálním systému. No a co se týče právě tohoto, co jsem právě řekla, tak v tom smyslu se vyjádřila i neteř Marine Le Pen, tedy Marion, která se dostavila právě na Lampedusu a vyjádřila se k celé té situaci osobně. Marion Maréchal Le Pen řekla, domnívám se, že francouzská vláda, stejně jako německá vláda, jsou totální pokrytci, protože mají otevřenou imigrační politiku. Řekla také, že dnes je Itálie vlastně oběť této migrační politiky, jelikož byl slyšet tento signál z Německa a z Francie, že budou chtít zavírat hranice, že nebudou chtít nikoho brát, takže asi zřejmě v tomto kontextu. Přitom ale ten problém, který dnes je v Itálii, za týden může být například ve Francii a tak dále. Musíme financovat hotspoty, které nejsou na evropském pobřeží, ale které jsou na pobřeží v Africe, tedy v zemích původu, protože dobře víme, že když se lidem podaří dostat se na evropská pobřeží, tak už se nikdy nevrátí do své země původu. No a naléhá, že je potřeba využít Frontex jako agenturu, která by právě měla ochraňovat, ale že dnes levice v Evropském parlamentu a Ursula der Leyen považuje tuto agenturu spíše jako humanitární agenturu, která vlastně
loděma vozí na pobřeží Evropy. No a že samozřejmě to, co se vlastně děje, tak jsou zde důsledky, velmi vážné důsledky, co se týče bezpečnosti a tak dále. Již tady není ta možnost lidi vítat, aby si našli práci ani ve Francii, co se týče provádění asimilační politiky a opravdu tam nejsou ani kapacity. Takže když to shrnu, prakticky všude už nejsou žádné možnosti a kapacity na to, aby se zařazovali nějací migranti, kteří přijedou nelegálním způsobem a takováhle masová invaze, aby se to vlastně nějakým způsobem všude nějak normálně dalo řešit. Bohužel, ta chudoba existuje, problémy existují v našich zemích, u našich obyvatel, Itálie, Česká republika, Francie a tak dále. A my nejsme schopni přijímat do nekonečna. Opravdu oni nás převálcují. To není v žádném případě možné nějakým způsobem korigovat toto. Vždyť se podívejme, jak to vlastně je s těmi čísly. K dnešnímu ránu 15. září 2023 je od ledna na italském území pouze přes moře 127 207 nelegálních migrantů. A jak už jsme řekli, za posledních 5 dní jich připlulo přes 11 000. Minulý rok za celé období od 1. ledna do 15. září bylo 66 237 migrantů. Polovička. A v roce 2021 42 750. Jak jsem řekla, toho 11. připlulo 2073, 12. 5018, 13. 2980, 1125 a 289. Takže toto je prostě posledních 5 dní. Je 15. 9.2023 a za tento měsíc připlulo 12 616 osob. Minulý měsíc v srpnu to bylo 25 664, v červenci 23 420, v červnu 15 164 a tak dále. Takže to jsou obrovská čísla. A teď si podíváme, jak to vypadá. My tady máme prakticky zařazených ve různých centrech 141 201 nelegálních migrantů, protože prostě přijeli nelegálním způsobem. Takže jsou tady tři druhy umístění, tito jsou umístěni. A potom zde mám vlastně číselně po různých krajích. Lombardie 17 455, Sicílie 14 788, Emilia-Romagna 12 944, Piemont 12 007, Lazio 11 774, Campania 10 794, Toskánsko 9 682, Veneto, tedy Benátsko 8 540, Apulie 6 990, Kalábrie 6 641, Ligurie 5 799, Friuli, Venecia, Giulia 4 402, Marche 4 143, Abruzzo 4 081, Umbrie 2 610, Bazilikáta 2 561, Sardinie 2 400, Molise 1 795, Trentino Alto Adige
1669 a Vále d'Aosta, to je úplně mrňavý, tak tam jich je 128 a to jsou vyloženě ti, kteří již byli zařazeni do několika center, do třích různých druhů center. Takže jako opravdu to jako budeme teda vidět. No, nejvíce procentuálně je jich teda v Lombardii 12%, na Sicílii 10%, no pak tady máme Emilia Romagna, Piemont po 9%, máme tady Toskánsko 7%, Lazio a Campania 8%, 6% Benátsko a pokračují další. No, takže takhle toto je situace. Nejvíce zastoupená skupina 15088 je Guinea, pak máme 14208, to jsou zástupci z pobřeží Slonoviny, Tunisko 11530, Egypt 8420, mnozí jsou v těchto dvou zemích ještě stále na dovolené. Následuje Bangladéš, Burkina Faso, Pákistán, Sýrie, Kamerun, Mali a další. Jak řekl včera Matteo Salvini, nevylučuje žádný druh zásahu. Nemůžeme být svědky krutých scén tohoto typu. Takže opravdu situace je velice vážná. Dokonce tady mluví Matteo Salvini o tom, že německé instituce dávají právě těm neziskovkám miliony eur, aby vozili migranty do Itálie. To je fakt. To opravdu řekl vicepremiér Matteo Salvini v televizi v programu Stasera Italia na Rete 4, kdy teda odpovídal na otázky týkající se Lampedusy. Protože proč Matteo Salvini? No protože všichni ho mají za toho, který opravdu ví, o čem mluví, který se tomu opravdu věnoval. Takže i když on je ministrem dopravy, tak stejně dnes všichni koukají směrem k Salvinimu a přáli by se, kdyby mohl on zasahovat, on, který by se mohl starat právě o tyto situace. No, takže co si budeme povídat? Ta situace je naprosto tragická. V tom stejném pořadu řekl Matteo Salvini, existuje mnoho způsobů, jak blokovat a omezit toky. Extrémní zlo, extrémní nápravy. Matteo Salvini není ničí sluha. Není v žádném aspenu, jako například někdo jiný, a vy víte, o komu mluvím, nemusí poslouchat něčí notičky, takže všichni vidíte, jak to je, když někdo se někde zaváže a pak musí poslouchat. A jak to dopadlo tady v Itálii? No, že Giorgia Meloni pokračuje v Draghiho stylu vlády. Sami to vidíte i co se týče zahraniční politiky, která je naprosto katastrofická. Když se teda dotkneme jistého tématu, bohužel, takhle jsme to dopracovali. Ty protestní hlasy byly opravdu vyhozeny do koše. Když se projdete mezi lidma, všichni o tom mluví tady v Itálii a spousta lidí si opravdu drbe hlavu, že naletěli. Kde je ta slibovaná blokáda? Nikde, protože tento slib se nemohl v žádném případě dodržet. A kdo myslí, tak tento ví. Kdo se o to zajímá, tak tento věděl. Ale samozřejmě v takovém špatném, jak bych to řekla, momentu, který předcházel volbám, že jo, období psychopandemie a tak dále, tak lidé se chytali opravdu první možné nějaké
jakoby záchrany, která se jim zdála akceptovatelná, a bohužel neděje se nic z toho, co by se týkalo těch předvolebních kampaní paní Meloniové, kdy slibovala extrémní zásahy, je naprosto měkká a Lega opravdu tlačí na Fratelli d'Italia s tím, že opravdu všude se o tom i píše, že jejich diplomatická v uvozovkách politika je k ničemu. Takže asi takto. Ještě bych chtěla dodat, že dnes 15. září 2023 se konal tedy opět ten soud se Salvínim. Je to proces Open Arms se španělskou neziskovkou. Matteo Salvini dorazil do bunkru věznice Pagliarelli v Palermu, kde se dnes konalo slyšení v procesu Open Arms, kde je ministr dopravy v době událostí ministr vnitra za vlády Conte 1 obviněn z únosu a odmítnutí oficiálních dokumentů za zadržení vylodění 147 migrantů v srpnu 2019. Byla přítomná i jeho obhájkyně Giulia Bongiorno. Před halou bunkru uvítal Salviniho transparent s podpůrným nápisem: jediný, kdo zastavil nelegální migranty, ruce pryč od Salviniho. Transparent byl držen některými poslanci Ligy. Přítomní byli poslanci Mariana Caronia a Vincenzo Figuccia a bývalý poslanec Francesco Scoma. Salvini vstoupil přímo do jednacího sálu. Tato podpora pro vicepremiéra přichází v dramatických hodinách, kdy na Lampedusu zaútočilo tisíce migrantů. Hotspot ostrova se zhroutil a středolevice, která ještě před několika měsíci podporovala linii příjmu a otevřených přístavů bez jakýchkoliv limitů, napadá vládu kvůli její neschopnosti blokovat migranty. Po letní přestávce byl v dnešním procesu slyšen bývalý náměstek Gregorio De Falco, bývalý šéf přístavní správy v Livornu, který se proslavil výtkou proti veliteli Schettinovi v noci při potopení Costa Concordia a v minulé legislativě byl zvolený za hnutí pěti hvězd, a Maria Leone, opatrovnice nezletilých v době událostí. Takže to je jedna ze zpráv, která prolítla denním tiskem. Toto je například výtažek z Libero Quotidiano. Jak jsem již řekla, jediný člověk, který byl schopen ze svého úřadu zastavit migraci, nelegální migraci, mluvíme o nelegální migraci, vždy jenom o nelegálním jednání, speciálně v této době mluvíme o masové nelegální migraci, tak tento člověk za toto konání, věrnost a schopnost vlastní zemi a samozřejmě i Evropě je popotahován po soudech. Ano, takže to je opravdu neskutečné. Do krásy oděná, krví vyplacená, soustavně ničená, země má jediná, od Boha svěcená, válkami zkoušená, cizáky koupená, země má jediná, panstvu zaprodaná,
zadržaná, zlaťákům upsaná, je země má jediná. Prodali vodu, veškerý nerosty, dálnice, půdu, louky i cesty, farmáři pod cenou prodávaj prasata a kníže staví si baráky ze zlata. Krazy a zloději, úplatná justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a taškáři, tahle ta směsice, že nás to zkází, národe, probuď se. Farmáři pod cenou prodávaj prasata a kníže staví si baráky ze zlata. Razy a zloději, úplatná justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a taškáři, tahle ta směsice, že nás to zkází, národe, probuď se.